12-chodový degustační menu stojí 1900 na osobu, jmenuje se Kytice a je sladěn k tématu Kytice od Karla Jaromíra Erbena. Pozor, právě se splnil náš gastrosen, v restauraci se objevil sám Přemek. A nyní se můžete kochat olomouckým gastropornem. Každý chod byl malý, netradiční a velice originální. Menu se skládá z cca 3 předkrmů, 3 hlavních jídel a 3 dezertů a k tomu amizbuše. Musím říct, že s meníčkem jsme byli spokojení, ale musíte brát v potaz, že je to zážitková gastronomie a často převyšoval ten zážitek nad tou gastronomií, takže ty jídla byly hodně extrémní, zajímavě tvarovaný, zajímavý chutě, ale bylo to fajn. A tady bych rád pochválil Přemka Forejta, který se zjevil v restauraci a jako šéfkuchař roznášel po různých stolech jídla a přišel i k nám. Byl hrozně milej, neformální, povídal si s náma a pak jsme se ho zeptali, jestli se s ním můžeme vyfotit a on řekl ano. Tak mi dejte vědět.